Lůžkový hospic. To je taková pěkná věc. O hospici se v Libereckém kraji mluví už, jestli to dobře počítám, druhé a kousek volební období. My jsme teď dospěli do stádia, že máme zhotovenou dokumentaci pro realizaci stavby, tedy dokumentaci v tom formátu, na základě kterého se dá soutěžit dodavatel stavby. Finanční odhad nákladů je 143 milionů korun, včetně DPH, což samozřejmě vy, kteří se pohybujete kolem toho projektu dlouhodobě, víte, že to je zhruba dvojnásobná částka, než o které se mluvilo třeba ještě na podzim roku 2012, kdy pan radní Petráček říkal, že podle studie by ty náklady měly být zhruba 70 milionů korun. My máme k dispozici od projektanta v podstatě vysvětlení navýšení v těch jednotlivých kapitolách. Jak tomu řeknu, tak v obecné rovině, že teď je to vyprojektováno tak, že v tom hospici, pokud by se podle tohoto projektu postavil, tak je všechno, včetně vybavení, včetně všech věcí, které by měly fungovat, včetně venkovních úprav, oplocení, přípojek, prostě všech věcí, které v tom původním vyčíslení, v té původní studii obsaženy nebyly. V pátek pan radní Toupa bude na řídícím výboru integrovaného programu rozvoje města Liberec žádat o navýšení té původně alokované částky na tento projekt a zároveň připravuje rezort sociálních věcí a rezort zdravotnictví do zastupitelstva Libereckého kraje materiál, který by měl v podstatě zhodnotit dosavadní přípravu toho projektu, to znamená říct, jak se pohybovaly ty částky, proč se tak pohybovaly, jaké to byly dokumentace, kdo je zpracovával, kdy padly jaká rozhodnutí, a bude na krajském zastupitelstvu, aby řeklo, ano, máme tady připravený projekt s projekční cenou 143 milionů korun, která se v soutěži pravděpodobně sníží, ale těžko předjímat, a půjdeme touto cestou, anebo řekneme, že to je pro krajské zastupitelstvo příliš velká částka, vrátíme se do nějakého bodu předchozího, třeba k nějakému rozhodnutí, že se bude hospic stavět na zelené louce, což víte, že tady proběhlo asi před 3 lety, tady to strategické rozhodování, a byly tady názory, že by taková stavba byla výrazně levnější. Musím říct, pokud bych měl v tuhle chvíli říct své osobní preference, tak já tu cestu s využitím finančních prostředků v tomto plánovacím období s IPRM vnímám jako cestu poměrně jistou, kde je zajištěné financování a také to, že hospic v kraji stát bude. Pokud by zastupitelstvo rozhodlo o tom, že se vrátíme do bodu nula, to znamená, že začneme znovu hledat nějaký prázdný pozemek, budeme projektovat nějakou novou budovu někde jinde, tak si myslím, že hospic nemůže v Libereckém kraji začít fungovat dříve než za 5 let, protože se už zcela jistě nevejdeme do tohoto plánovacího období a nové plánovací období je zahaleno tak velkou mlhou ty konkrétní podmínky, že já to vnímám jako poměrně velké riziko, ale tady je suverénem při rozhodování zastupitelstvo a je nutné zjistit, jak velkou podporu zastupitelstvu pokračování toho projektu má nebo nemá. Co se týká finančních prostředků z IPRM, to navýšení já osobně ze svého pohledu jako předseda regionální rady severovýchodu nevidím jako problém, protože naopak Liberec bude mít problém vyčerpat všechny finanční prostředky, které by v IPRM vyčerpat měl. Ale bude to samozřejmě především na rozhodnutí řídícího výboru IPRM a zastupitelstva statutárního města Liberec, zda této žádosti Libereckého kraje vyjde nebo nevyjde vstříc.